Dnes bude slavnostně znovu otevřena pobočka knihovny Jiřího Mahena na křižovatce. 3, 2, 1, teď. Já jsem si špatně. Paní ředitelko, jaká je historie této pobočky knihovny Jiřího Mahena? Tato historie je opravdu unikátní. Já ji strašně ráda vyprávím, protože si myslím, že hned takovou obdobu někde nenajdete. Ona vlastně vznikla téměř na prahu své fyzické smrti v době, kdy jsme museli z ekonomických důvodů redukovat. A protože tato je poměrně blízko středu města, tak jsme říkali, asi se bez ní obejdeme. Nicméně vzedmula se tady velmi silná komunita, že knihovnu chtějí, tak jsme přemýšleli, jak ji zachránit. A napadlo nás oslovit vlastně ke spolupráci Masarykovu univerzitu studenty našeho oboru. A tak jsme se tady sešli trošku s překvapením a obě strany jsme se oťukávali, jestli ten projekt může být životaschopný. No, zkrátím ten příběh. Zkrátka dobře, životaschopný je, a to velmi. Takže z nenápadné spolupráce, kterou jsme nejdřív uzavřeli na rok, je dneska vlastně toto zároveň výukovým pracovištěm pro Masarykovu univerzitu. A co víc, nám se tady krásně nabalovala spolupráce potom s architekturou, která tady sídlí nedaleko, protože jsme vlastně chtěli ten prostor revitalizovat, tak jsme oslovili studenty zase architektury, aby navrhli projekty, jak by to mohlo vypadat. A byly to takové soutěžní projekty a zase i spolupracovali studenti knihovnictví se studenty architektury. Ty dva světy se velmi poznávaly, bylo to pro ty studenty velmi zajímavé. Takže vznikly soutěžní návrhy, no a na podkladě toho vítězného soutěžního návrhu už byla potom velmi blízká cesta k tomu, že se objevil navrhovatel a navrhl ten projekt do participativního rozpočtu města. Bylo to v roce 2018 a i to hlasování bylo velice napínavé, protože jsme samozřejmě lobovali, získávali hlasy, dostali jsme se do takové té top skupiny, takže to bylo takové velmi vidět, jak ta komunita je nadšena. Projekt rekonstrukce této knihovny byl navržen v prvním ročníku brněnského participativního rozpočtu, kde obsadil 9. místo, stal se jedním z vítězných projektů a díky tomu byly získány finance na to, aby tato citlivá rekonstrukce mohla proběhnout. Nicméně potom ten vývoj byl trošičku kostrbatý, vyvíjely se projekty, nějaká administrativní jednání, takže my jsme knihovnu vlastně k samotné rekonstrukci předali v listopadu 2019. A v srpnu 2020 bylo jak stavebně, tak interiérově hotovo. No a do toho bohužel tedy zasáhla ta doba covidová, takže až do dnešních dnů jsme museli čekat, než vlastně budeme moci knihovnu v plné parádě znovu spustit. Já jsem strašně rád, že zde dnes můžeme být, protože v letošním roce knihovna slaví 100 let od svého vzniku a myslím si, že tady tato nově zrekonstruovaná pobočka je takový pěkný dárek k tomuto kulatému výročí. Já pevně věřím, že bude co nejlépe sloužit nejen současným čtenářům, ale i budoucím generacím. V České republice takový model spolupráce s univerzitou v podstatě neexistuje a myslím si, že je to báječné také proto, že tady prochází řada studentů, přičichnou v tom dobrém slova smyslu ke knihovnictví a také u nás jich dnes řada pracuje nebo i v jiných knihovnách, takže je hrozně fajn, že během toho studia si mohou osahat tu reálnou praxi a oni si zde i třeba realizovali své diplomové práce, ověřují si nové projekty. Tak to si myslím, že je takové to báječné spojení a přináší to užitek oběma stranám. Je také výborné, že se myslelo při rekonstrukci na bezbariérovost. Určitě, já se snažím ve všech projektech, které jsou realizovány s úrovně participativního rozpočtu na bezbariérovost myslet. Domnívám se, že handicapovaní lidé by měli mít možnost přistupovat a obzvlášť v knihovnách to platí dvojnásob. Ne všechny pobočky dneska bezbariérovost splňují, ale já se domnívám, že pokud vznikají nějaké nové pobočky, tak by skutečně se mělo dbát na to, že pokud je to jenom trošičku možné, tak by ten přístup měl být bezbariérový. Kolik je k dispozici knih? V této knihovně je kolem 10 000 svazků, část fondu, to je taková zajímavost, je tady takzvaného cirkulujícího, protože v těch menších knihovnách vlastně je brzo, řekněme, odčtený, takže my část fondu cirkulujeme taky, což je pro ty menší knihovny výhoda. A zatím je tady trošičku s tou otvírací dobou momentálně jeden handicap, protože bude teď teda zatím ve středu pouze odpoledne, protože jsme čekali právě na studenty, kteří taky nebyli vlastně ve škole, byli rozjetí a teď snad, jak už začne normální výuka, tak potom tu otvírací dobu rozšíříme, ale začínáme teď jenom s tou středou odpoledne. A bude potřeba se nějak objednávat předem třeba přes internet?
To nemusíte samozřejmě, ale je to výhodou. Každý má v naší knihovně, která vlastně v síti možnosti z domu objednat knihy z katalogu a tak dále, takže to samozřejmě možné je. Je dobře, že knihovna na křižovatce nebyla vymazána z kulturní mapy Starého Brna. Jitka V. Pánková, Jihomoravská internetová televize, Brno TV.